Pokud srovnáme první tři čtvrtletí roku 2017 s těmi letošními, tak podle zveřejněných statistik ubylo v Praze černých pasažérů. Revizoři totiž vystavili méně pokut. Pokud bylo uděleno v letošních třech kvartálech zhruba 186 tisíc, v roce 2017 to bylo necelých 215 tisíc. Dopravní podnik si příznivá čísla vysvětluje kampaní Nejedeš na černo, která už v Praze funguje rok. Ta nabízí cestujícím za určitých podmínek v případě odhalení revizorem zaplatit pouze část pokuty. Cestující mohou využít takzvané pokuty za půlku. Pokud tedy půjdou na doplatkovou pokladnu dopravního podniku a prokáží se uložením pokuty a koupí si zároveň roční kupon, tak se jim ta pokuta sníží na půlku, to znamená na 400 korun. Roční jízdné je přitom podle dopravního podniku velmi výhodné. Pokud si ho cestující koupí, platí po celý rok za městskou hromadnou dopravu jen 10 korun denně. Zájem o roční kupony roste. Není ale jasné, kolik lidí přitom využije pokuty za polovinu. My nemůžeme přesně vyčíslit, protože to je jeden druh jízdního dokladu, tak nemůžeme přesně vyčíslit, kolik lidí to akceptovalo, ale vzhledem k výraznému poklesu 12%, tak z toho usuzujeme, že zájem je značný. Od letošního září si mohou lidé navíc také zakoupit kupony pro vnější pásma pražské integrované dopravy mimo hlavní město. Dříve byly kupony pro tuto dopravu pouze čtvrtletní. Jan Varga, Televize Praha.